Návod na provedení resetu čítače absorberu v tiskárnách Canon programem With Reset Connect. Pro provedení resetu budou potřeba počítač se systémem Windows od verze 7 do 11 s přístupem na internet, USB kabel pro připojení tiskárny. Program nefunguje přes Wi-Fi. Tiskárna podporovaná programem With Reset Connect. Fungující servisní režim v tiskárně Canon. Pro provedení resetu čítače absorberu v tiskárně Canon je nutné ji přepnout do servisního režimu. V servisním režimu musí dioda svítit stálým světlem. Pokud dioda bliká, znamená to, že tiskárna má další chyby a reset nebude možný, dokud nebudou tyto chyby odstraněny. Často je příčinou blikání diody v servisním režimu nedokončený dokument v paměti tiskárny, otevřený kryt tiskárny nebo chybějící kazeta v tiskárně. Tiskárny Canon mají v závislosti na modelu různé způsoby přepnutí do servisního režimu. Popis, jak přepnout tiskárnu do servisního režimu, je k dispozici v popisu nabídky. Uveďte tiskárnu do servisního režimu a poté spusťte program With Reset Connect jako správce. Připojení k počítači pouze resetování tiskárny via USB kabel. Když program detekuje tiskárnu, zobrazí se okno pro zadání zakoupeného kódu. Do pole Token zadejte zakoupený kód a klikněte na tlačítko Resetovat. Po stisknutí tlačítka Reset se počítadlo v tiskárně začne resetovat. Počkejte, dokud se program nedokončí odpočítávání a zobrazí zprávu o ukončení operace. Když se zobrazí zpráva o resetování, program zavřeme. Poté tiskárnu vypneme a po několika sekundách čekání ji znovu zapneme. Pokud se tato zpráva zobrazí po stisknutí tlačítka Reset, znamená to, že je server momentálně obsazen. Zkuste tiskárnu resetovat za 2 minuty. Nemusíte se také obávat, pokud nesprávně provedete resetovací proceduru a čítač ve vaší tiskárně nebude resetován. Stačí se s námi spojit a dostanete nový kód pro resetování a profesionální pomoc. Nezapomeňte, že nádobka na spotřebovaný inkoust, která se nachází v tiskárně, se časem naplní a bude vyžadovat výměnu. Pokud se chyba přeplnění objevila v tiskárně poprvé, pravděpodobně ještě není nutná výměna, ale je vhodné zkontrolovat její stav. Upozorňujeme, že při zakoupení kódu z výrobce softwaru se můžete spolehnout na nejlepší služby a v případě potřeby na odbornou pomoc.